Půl osmé večer v tomto teplém podzimním podvečeru se můžeme těšit za pavilonem Šelem a Plazů se setkání s dvěma krásnými ropuchami zelenými, se dvěmi samičkami, které jsou ještě aktivní, ještě tady pátrají po něčem k snědku, aby načerpali do zimování nějaké zásoby. Čili tady je jedna z těch samiček o 2 metry dál za dveřmi. Najdeme druhou. Ropuchy zelené mají typické ropuchovité bachraté těličko, ale jsou poměrně malé a mají krásné zelené skvrnky. Často ještě mezi těmi zelenými skvrnkami jsou červené tečky, takže jsou rozhodně krasavicemi mezi našimi ropuchami.